Tak jo, jen to. Tak teď jo. A to? Jo. Let's give him Hold up, boy.
je důležitý cíl. Já ti budu jezdit, jo? Já. Krásný, vidíš, že tam otočíš? A tohle nebylo tak blízko. Ale nebylo tak blízko. Pojď, Veno. Pojď, Veno.
Stav! Promiň, teď. Ty to vyzoval, no? Ta byla dobrá, bo. Všech dýcháš? Jo. Poslechneš, vole? Levá. Dobrá. Nemůžu. Jo. Nádhera. Jdeš doleva a já v tom říkám hra, vole, a ty mě to vyslyšíš. Neslyším vůbec to. To je zahraný, jo, prostě. Hezký, hezký, jo. Hra. Ja.
Děkuji.